Česká republika hostila poprvé v historii evropské firemní sportovní hry. Výjimečnou sportovní událost pro všechny amatérské sportovce a jednu z největších sportovních akcí v České republice v roce 2013. Již 19. ročník proběhl ve dnech 19. až 23. 6. v Praze. Ve 28 disciplínách soutěžil téměř 7200 sportovců z 26 zemí. Tradičně firemním hrám patřil doprovodný program a atraktivní společenský program, včetně zahajovacího a závěrečného ceremoniálu, kde sportovní rivalitu vystřídala relaxace, veselí a družba. Cílem Evropské federace pro firemní sporty, která byla založena v roce 1962 ve Švýcarsku, bylo vždy posílení mezilidských a sociálních vztahů a podpora zdravého životního stylu zaměstnanců. Motorští zdravotníci se akci dozvěděli krátce před uzavírkou. Nejrychleji sestavili tým muži volejbalisté a Libor Pavlišta, biomedicínský inženýr, se stal vůdcem motorské výpravy. Volejbalistky a cyklisté následovali. Jádro našich volejbalistek a cyklistiku skolili zdravotní problémy a úrazy a na poslední chvíli se ukázalo, že rezervy jsou také zraněné nebo nevyvázatelné ze zachraňování životů. Nejstarším účastníkem cyklistického závodu byl ve věku téměř 73 let profesor Pavko. Pro toho pořadatelé už neměli kategorii. Nejstarší E je 60 a víc, ale neudělali kategorii 70 a víc. To bych byl první, protože jsem jediný. Motorská výprava tak byla průřezem profesí a klinik od lékařů, sestřiček, sanitářů přes fyzioterapeuty, magistry a inženýry. Tak holky, nějakou taktiku nezměníme, co? Přidáme? Ne, dobrý, pokračujeme. Jakože Ať se většina volejbalistek viděla na hřišti her poprvé, vybojovali páté místo, muži 13. Těsně před startem cyklistického závodu Marek Lekeš píchl. Defekt. Stíhneme to? Určitě. Stíháme. O tohle všechno stíháme. Nebýt náhradní duše profesora Pavka a týmového ducha, a sebe Marek musel jenom fandit. Nejdřív nafoukat, mám nervy. 10 minut ještě, dobrý, stačí. Čup. Projel jste pláštěnkou. Pozor. Trošku adrenalin. Začneme najít. Tak kolik máme do startu? 5 minut. Máme rezervu. Všichněte se všichni, že Motolib dává náskok, jo? 20 metrů. Cyklisté se drželi zlatého středu ve výsledkové listině, což konkurenci sehraných početných týmů často i s vlastním trenérem je velmi dobrý výsledek. Nejobdivuhodnější výsledek má profesor Pavko, který ve svých 73 letech ve velkém vedru a v kategorii nad 60 let dojel mezi mnoho mladšími závodníky čtvrtý. Firemní sport ještě nemá v České republice takovou tradici jako například v Německu či Francii a fakultní nemocnice v Motole patřila k jedné z nemnoha českých firem, navíc s velmi početnou výpravou, která se her zúčastnila. V našich sportech, volejbale a cyklistice, dokonce k jediným reprezentantům České republiky. Za podporu firemního sportu motorská nemocnice získala ocenění Czech Top 100. Ač motorští na rozdíl od své profese nedosáhli až na první místa, rozhodně jsou jedničky a za trochu přispěli k propagaci dobré věci.